Na konci roku 2015 jsem si napsal 12 cílů pro rok 2016. Tak se pojďme podívat, které cíle jsem splnil a které ne. Tohoto čísla jsem dosáhl v říjnu 2016. A i když dneska počet odběratelů na YouTube už nic neznamená, měl jsem z toho neskutečnou radost. Těch 8 let práce za to stálo. A právě k tomuto výročí jsem si pro vás připravil můj první profesionální song a klip Instagram song, který se hrál i v televizi, anebo se objevil na Google Play, iTunes či Spotify. Děkuji vám. Bez vás bych to nedokázal. I druhý cíl se mi podařilo splnit už během léta 2016. A byl jsem za to opět vděčný vám fanouškům. Fotit fotky a dělit se s nimi prostřednictvím Instagramu mě děsně baví. A podle reakcí a čísel to baví asi i vás. Díky. Tak tento bod se mi nepodařilo splnit. Sice jsem za rok 2016 nastřádal něco kolem 25 milionů nových zhlédnutí, ale video, co by mělo přes 1 milion zhlédnutí, se mi nepodařilo vytvořit. I když video Znáš mě se přehouplo přes onen milion. Ale bohužel nebylo natočeno v roce 2016. Podařilo se mi pouze natočit video, co mělo kolem 500 tisíc zhlédnutí. Takže jsem tento cíl splnil na 50%. Ale o to více se budu snažit získat ten milion v roce 2017. To vám slibuji. Tak tento cíl jsem splnil hned 4x. A to filmy Pařba ve Vietnamu, Brácha, Šílený výlet a Ségra. Díky tomu jsem si uvědomil, co mě skutečně baví. Točit filmy s lidmi, které to taky baví a kteří jsou tomu zcela oddáni. A byl jsem také moc rád, že vám divákům se naše filmy líbí. A tak v tom chceme pokračovat i v roce 2017. Bohužel tento cíl zůstal nesplněn. I když jednou věcí jsem se k tomu přiblížil. Poprvé ve svém životě jsem letěl letadlem. Ano, pro někoho samozřejmost, ale já si to vyzkoušel poprvé až nedávno. Takže tento cíl se přesouvá na příští rok. Japonsko, těš se. Někdo marně hledá každý den, ale stejně nenajde. A někdy si jen stačí uvědomit, že nám celou tu dobu štěstí sedělo na nose, proto já už svoji spřízněnou duši hledat nemusím. Celý rok jsem se snažil nežít jen prací a YouTubem. Snažil jsem se cestovat a užívat si života. Proto bych tento cíl považoval za splněný. I zde budu muset přiznat, že se mi tento cíl nepodařilo splnit. Protože a zkrátka byly na SignTube lepší filmy a lidem se více líbily. Ale děkuji za všechna druhá a třetí místa. Děkuji a příští rok se budu snažit konečně po letech vyhrát onen bájný SignTube pohár. Tak tady mohu 100% říci, že se mi to podařilo, ale ne ve smyslu spolupracovat s lidmi, co mají hodně odběrů, ale nulovej příspěvek ke kvalitě. Takže mám na mysli moji partu, se kterou točíme filmy na SignTube, PJ, Jokera, dále pak agentury Inspiro či McCann, Tuber, Fakir a další, bez kterých by nemohlo vzniknout tak zajímavý obsah, jaký vznikl. Děkuju. To zdravé jídlo je jen tak z půlky, protože občas milano. Ale co se týče mé vnitřní vyrovnanosti, jsem úplně vyrovnaný a mám radost ze svého života. Takže splněno. Jeden můj velký cestovatelský sen se splnil právě v roce 2016. A tak jsem ten trip do Pripěti a Černobylu udělal. Díky moc fakíři i rodíci. A díky prostě všem, kteří mi umožnili si tento dlouholetý sen splnit. Nikdy vám to nezapomenu. Tady se těžko posuzuje, zda jsem tento cíl splnil nebo ne. To je spíše na lidech okolo mě. Zda jim přijdu jako dobrý člověk. Každopádně, já se tak cítím.
nikomu neubližuji, nenadávám ani nevytvářím násilí. Tak snad ten dobrý člověk z 23% pořád jsem a budu. Když se ohlédnu zpět za rok 2016, tak jsem splnil všechno, po čem moje skromné srdce toužilo. Ať to bylo ohledně dosáhnutí určitých čísel, cestování, až po nalezení těch správných lidí. A co bude teď? Do nového diáře si napíšu opět 12 cílů pro rok 2017 a uvidíme, kolik jich dokáží splnit tentokrát. Klidně se přidejte a napište mi do komentáře pod video vaše cíle pro rok 2017. Láska, mír a úsměv. Sayonara.